večer, děkuji ještě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Víte to, že teďko bude v neděli den otců nebo svátek otců? Jo, svátek matek, to všichni vědí. Podle průzkumu tady sociologického v Česku 52% lidí, tam se neříká, jestli mužů a žen, ale 52% lidí slaví svátek matek. Svátek otců 1%. Tak jako, promiňte, ale otec je ohromně důležitý element, mimo jiné, nejen v rámci výchovy, vztahu a tak dále, ale například podle amerického ministerstva zdravotnictví, velkého průzkumu, je velká pravděpodobnost 4x větší, pokud je dítě z rodiny bez otce, že bude chudý. Jo? Tak to nepodceňujme. A do toho v českém průzkumu vyšlo, že to asi nikdy pořádný svátek nebude. Proč by nebyl? Stačí jediná drobnost. Ať z toho udělají státní svátek, den volná. Den otců. Pan Odvárka je tady. Taky otec, ne? Taky, no. Gratuluju. No. Tak, a nyní máme, dámy a pánové, speciálního hosta, který se čerstvě stal králem českého MMA, Carlos Vémola! Tak Carlos, ještě jednou gratuluju, byla to velká cesta určitě pro vás. Děkuju moc krát. Pamatujete 5 let, co jste s Attilou vlastně zápasil, no tady to je jak z pohádky. Jak z pohádky, no, byla to dlouhá cesta, 5 let. 5 let, že jo? 5 let, no. No. Skoro 5 let jsem čekal, než si mě sem dneska pozvete po třetí, musel jsem udělat něco velkého, abych se sem dostal, takže dlouhá cesta dostat se k panu Krausovi. Není, my podporujeme ten vzestup. No tak, sportovců. Hokejisti museli vyhrát mistrovství světa, abyste se sem pozval. Ne, oni tady, ale no tak podívejte, oni tady předtím byli a tak dále. A ty sportovci, kteří sem aspoň jednou zajdou, jdou pak nahoru. Pak je období třeba pádu, no tak to je přestávka. Ale oni se pak většinou zase zvetějí jako vy a rádi je sem zase pozvem. A druhá věc je, teď to znáte, lidi chtějí vidět vítěze. No, tak. No, ale Attila tady byl taky, když vás porazil, no. No. A moc fajn chlap jako jiná. Uvidíme, kdo sem přijde příště. Jo. No ne, ale tak počkejte, a to jsem se chtěl zeptat, tak oni spekulují, jestli se budete ještě prát dál nebo ne. No tak jak to bude teda? Tak tohle je vrchol kariéry, ne? Vaší. No tak, vrchol, jak se to veme? No tak já už zápasím přes 30 let. No právě. Ono už mám jako na tom tachometru docela... Natočeno. Docela natočeno a já jsem řekl, že půjdu do důchodu, ale když mě tenkrát Attila porazil a já jsem ho vyzval k odvetě, ano. Tak on mi řekl, že jo. Sice jsem musel 5 let čekat a řekl mi, že jo. Takže ano. Zároveň ty rukavice jsem mu předal a řekl jsem, pokud bys to chtěl rozhodnout, tu trilogii, aby jsme zjistili, kdo z nás je lepší, tak tobě neřeknu. Takže on je jediný člověk, který by mě do toho ringu dokázal vrátit. Jo, že by Attila třeba zase za další 3 roky řekl, tak Carlos... To doufám, že bude dřív. Doufám, že bude, že by to bylo dřív, ale že bychom to teda mohli rozhodnout, když to máme 1-1. Jestli no, by to tak... ještě lidi zajímalo. Jo, no tak máte... Ale bylo to krásný, že jo? Ten stadion. Tak bylo to něco, o čem jsem asi nikdy ani nesnil. Jako, no. Vždycky jsme snili o větších arenách, ale vyprodaný fotbalový stadion, to tady bylo poprvé. A... No ale myslím, s těma efektama se všem. Všechno se jim povedlo. To bylo výborně udělané. Bylo to skvěle udělané. Já teda ještě nezapomenu, chtěl jsem vám přinést něco speciálního. Jo, to jste hodně. Tak jsem vám přinesl svoje zápasové trenky. To je výborný. A, tak mě na tom jenom zajímá, jak se to pere. Tak jsem si říkal, že kdybyste chtěl malinko poladit formu do těch trenek, tak jsem vám tady vzal takovou zdravou snídaní, break, to vás osvalí a zhubnete a budete v těch trenkách vypadat. Takže to máte k tomu. Počkejte, jaký je tam časový rozmezí? Když to celý sežeru a rychle si tohle vezmu, tak budu celý den vypadat jako Vémola, jo? No, malinko bych si to rozložil, za den bych to nežral. No ne, jak je to dlouho?
break, to je komplet. Já myslím, protein, že na měsíc vám to vydrží. Jo. Každý den budete mít snídaní, výborný. To jsou jahody, jo. Ještě jsem vám vzal jahodový, ten mám nejradši, ten je dobrý. Jo, jahodový, a to se, no tak to vám moc rád děkuju. To se zalijete jenom teplou vodou a máte výbornou snídaní. Jenom teplou? Za 2 minuty hotový. Tak to je výborný i na vaření. No, no tak si to dám 3x denně a pak pokoušu sousedku, hele. Přesně tak. Tak to vám moc krát děkuju. No ale tak druhá pravda je, to budete teď čekat nějakou dobu na Attilu Vega, ale mezi tím si musíte odpočnout. Mě třeba by zajímalo to, jak jste vypocoval ty kila, to mně přijde strašný. No tak tentokrát, protože jsem žil o váhu vejš do Attilové váhy. Tak jsem neměl tolik, tak jsem ten poslední večer potil třeba jenom 8, ale... 8 kilo? 8 kilo. Já bych potřeboval třeba, když jdeme do divadla, že bych to večer vypotil. No, nebo... to byste tady toho potom ale moc neřekl, to je ten problém. A jak se to dělá? No, oni si lidi myslejí, že je to jako něco složitýho, ale ono to zase tak složitý není, když to jako úplně zjednoduším, tak běhat, nepít a nežrat. Běhat, nepít a nežrat. Celou noc prostě. Jako celou noc běhat? Třeba. A když už potom nemůžete běhat, tak se posadíte do sauny a tam potom vás ta voda odteče, ale pomalejš než na tom běžícím páse. No. A nežrat. A to hlavně. To hlavně, no, protože to je váha. Třeba tohle odhaduju, že je tak 200 gramů. Kdybych převážel 200 gramů, tak to by byl problém. Takže se nemůžete ani napít. To je na tom to nejhorší, že už potom ani nemáte hlad. To je jako to jediný, po čem toužíte, tak je sklenice vody. No dobře, ale jak dlouho to trvá, tenhle ten proces strašně? No, tak jak dlouho to trvá? Než to schodím, ale já většinou vypínám tu vodu před tím vážením. Na zdraví. To si teda z radostí dám, že jsem ji před tím vážením dlouho neměl. Dělám to tak 36 hodin. Potom už je to... Jako 36 hodin nežrat, nepít a běhat. A běhat, tak. Asi 36 hodin, plus minus, no. Myslím, že na to nějaký lidi umřou taky. Snažíme se neumírat, no. Snažíme se. No ne, tak to, ten organismus už je úplně zoufalý. Ten před tímhle tím zápasem mě přišla zbudit moje žena o 7:30, ne ráno, ale večer, jestli jsem ještě naživu, protože jsem spal. Jo. A tak jak se tvářila, když to zkoušela? No, tak říkala si... Ne, já myslím, jestli byla taková jako rozradostněná, nebo... No ne, tak přišla a říká, vstávej, už je na čase jít. A já říkám, lidi, venku ještě tma. Ona říká, ne, už je venku tma. Ty jsi zaspal celý den, takže já jsem celý den prospal. Když schazujete těch 36 hodin, tak neusnete. Takže 2 dny nespíte a potom se to snažíte všechno dospat. Ježiš. Dostáváte, ale potom to tělo je jak dynamit, jak bomba před výbuchem. Buď a nebo, no. Buď a nebo, přesně tak. Nebo řeknu... Tak vypadal i ten zápas, buď a nebo. Já do něj vletěl, jak říkám, to nemotně, jak prase do kukuřice, buď a nebo. A ono... No a vy do něj musíte vletět, že jo? Vy potřebujete ho dostat na zem, pokud možno, že jo? No tak... Abyste ho mohl zardousit, no. A je to taky zapříčiněný tím, že neumím moc boxovat. Kdybych uměl boxovat, tak ho nemusím dostávat na zem. No. Ale vy jste odborník, za tu dobu, co sem chodí, vy máte přehled. To tady každý ví, že Vemola škrtí, no. Uškrtil ho, no, to se ví. No, vy ho potřebujete dostat na zem a tam. Přesně tak. No, když se dusí, tak přesně jo. Přesně tak, takže čím rychlejš to zvládnu, tím líp. Jak já říkám, za předčasy mě neplatěj. A když vy se děláte dobře, můžou být rychle. To říkám, že... No, ale tak, a když byste teď si dáte trošku volno, ne? No a pak... No to já ještě nevím právě, co budu dělat, protože já jsem vlastně po víc než 30 letech poprvé oficiálně v důchodu. No. A to já nevím, co důchodci dělají. No tak se můžete věnovat zápasu jako u mladých a tak? Tak to bych teoreticky mohl, jenomže já zase vím, že je to jako strašná řehole. Já jsem posledních 5 let skoro nebyl doma. Já jsem pořád, já trénuji 4x denně, já jsem pořád v gymu a když jdu domů, tak se jdu jenom vyspat mezi tréninkama. A moji trenéři to mají podobně. Moji trenéři jsou jako zlatý lidi a já když přijdu v 10 ráno do fitka, tak oni tam s klukama, já totiž nejsem jediný, koho trénuju. A když přijdu ráno v 10 do fitka, tak oni tam jsou. Když tam přijdu v 10 večer, oni tam ještě pořád jsou. Takže oni ten život jako taky moc nemají. A že bych svojí ženě řekl, tak teďka posledních 5 let jsem nebyl doma. 4x denně jsem trénoval, vždycky jsem se sem chodil akorát vyspat. A teďka budu trénovat kluky a zase dalších 10 let nebudu doma. To jim asi úplně nechci udělat. Tak tě by Ivanka nepustila ani na ty první tréninky už. Takže já to mám takhle podobný, takže já teďka budu muset dohnat ten čas, který jsem zanedbal s rodinou, mám 4 krásné děti, doufám, že ještě 4 mě čekají, tak uvidíme. Ještě 4, jo. No tak chtěl bych, uvidíme, co na to žena. Budeme pracovat asi na tom teďka momentálně. Jo. Tak. Já vždycky, když někdo řekne, že bude pracovat na dítěti, tak je mi tak divně chvíli. Já jsem na to doteď neměl právě čas. No já si pak vždycky říkám, jak to bylo u mě, já jsem vlastně nikdy nešel jako do šichty, nebo... Nebo že bych řekl, jak to vypadá od 4 odpoledne, že jsme pracovali, nebo...
A vždycky lidi to říkají často, pracujeme na miminku, nebo děláme na miminku, a vždycky jsem z toho takový zaražený, jestli já jsem, nejsem mimo. Já nevím, jak to jako lidi dělají, ale já jsem to měl poslední. Já to vím, jak to dělají, ale... Teda myslím, tak já mám 4 děti taky, tak něco o tom vím, ale... Já to posledních pár let měl tak, že já jsem 4x zanešel na trénink a večer, když jsem přišel domů, jsem šel spát, jsem byl unavený. No, prosím vás, máte 4 děti při tomhle rozvrhu? To bylo vždycky mezi zápasem a taková ta pauza. Pauza před zápasem. Mezi zápasem? Ano, pauza před zápasem. No tak ono, možná budete tohle muset dělat, budete muset předstírat, že máte 2 zápasy. A nebo třeba Attila konečně kejbne na tu trilogii a ještě si jednou za zápasem. Uvidíme. No ne, ale tak, no a druhá věc, 4 děti, tak to máte celkem o zábavu postaráno. No nenudím se, no, nenudím se takhle po večerech, když přijdu Svitka, ale myslím si, že... A kolik je nejmenšímu? Nejmenšímu jsou 2. 2, no tak 2. To už je docela dobrý. Jo. No, a už nejstaršímu? Je to parťák, nejstarší no. Je 16, a to je horší, to je holka. Tam je... To se zhoršuje, no. To se věkem zhoršuje. Ale ta už půjde asi, ne? Snad ne, snad bude ještě chvilku doma, no. No tam se objeví nějaký vémola takovej okolo. Tak oni zatím u nás jako moc neťukají. Ale vy jste takové. Já mám doma 3 lvy, 2 krokodýly, ono se jim k nám moc jako nechce. No. Jo, vy tam máte 3 lvy a 2 krokodýly, jo? Mám doma 3 lvy a 2 krokodýly. A vlastně no, jednou... Ta s váma dožije, hele. No. Chudá holka. Maria. A s těma lvama tam je to nějaký přísný, kde je smí vůbec mít doma a kdo ne? No, to víte, tak... jak se to stalo dáma někde na Moravě, nebo kde, jak utek ten lev a žral tam ty lidi, že jo? Tak to nevím, jestli žral ty lidi, oni lidi napad mě... Napad někoho. No, lidi mě to často říkají, jestli se nebojím, že mě jako lev sežere. Já říkám, že statisticky je mnohem větší pravděpodobnost, že mě ublíží moje žena, než můj lev. Statisticky no, to ten jako... lev to udělá jenom jednou. Jako. No, ale to moje žena taky, já mám Slovenku, víte, ono to jaký... Prosím vás, jak se liší Slovenka od Češky podle vás? Velkým způsobem. Opravdu? Já si myslím, že určitě. A vy jste měl Češku předtím? Abyste to mohl porovnat. Jo, ten temperament, to je tam úplně, to je jiný kraj, jiný mrav, jak se to je, ale to, je to krásný. Jo. A vy jste mě vlastně manželství zachránil. No, já jsem na tom dělal. Nevím, jestli to každý ví, ale... Každý ne, no, já jsem se v tom angažoval. Já jsem tady u vás vlastně po třetí, jednou jsem si vás pozval do mojí show jako mediátora, vy jste mě zachraňoval manželství. A udělal jste skvělou práci. Proto jsem ji taky tak rád zdravil, když jsem tady viděl. No, jste z toho měl radost. Jste byli úplně rozhozený. Vedu 3-1, budete muset ke mně zase přijít brzo. Tak já to dělám každý den doma tohle, takže to není pro mě problém. Carlos Vémola! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Libor Bouček. Libor Bouček, toho jistě všichni znáte, a kdybyste ho neznali, tak je to moderátor, ale taky komentátor a teďko třeba komentoval 30 zápasů hokejových, že jo? Mm-hmm, 30. To je obdivuhodný, já to tady obdivoval už minule, když jste tady byl, protože já myslím, nejen, že je obdivuhodný, že to vůbec můžete dělat, a vy to ještě děláte dobře. Ježi, děkuju moc krát. No, je to až s podivem. Někdy že to, byste to do mě neřekl. Někdy to až sere člověka, ale... Ale je to jako, to a do toho jsem koukal, že kromě hokeje vy třeba děláte i basketbal. Ano, takhle jsem absolvoval i basketbal. No. No a to jste jezdil po světě s tím? To mistrovství světa v basketbalu se odehrávalo v Japonsku, na Filipínách a v Indonésii. A já jsem byl na těch Filipínách, kde vlastně to zahajovací utkání Filipín sledovalo přes 36 tisíc lidí. Bylo to vlastně v takovém místě, je to největší hala na světě. No a tam já jsem... Mohl byste to říkat trošku pokorně? Jako... Největší hala na světě, 36 tisíc lidí. Já už jsem zase jak Cvrček. Shodou okolností se to odehrávalo v hale z Vololitu, která má větší kapacitu, než která je normální. Mě si vybrali absolutní náhodou, v podstatě jsem jakoby zbyl. Jo. Tak jsem tam jako jel a zkusil jsem to a náhodou to vyšlo. Takhle. No ale tak vyšlo to taky, protože jste to byl schopný dělat, že? No. Na ten hokej, to je taky těžký, jako. No, není to těžký, protože ten hokej, my máme to štěstí, že, a ono to zní jako fráze a kliše, ale já si myslím, že máme opravdu nejlepší faninky a fanoušky na světě, který... To myslím, že máme dobrý, jako. Fakt.
To i koukali všichni. Ne, to si myslím, že máme dobrý, no ale stejně, takže máme dobrý fanoušky, to je málo, ale tak je pravda, má to tradici a tak dále, jo, jo. Je to tady vrostlý do toho našeho prostředí. No a spojí to tak ty lidi najednou, že už no, se no ale o to víc, když budete blbej nebo něco, o to víc jim polezete na nervy. To jo. Když jim to budete kazit, tu radost. Že no a to je vlastně ta jediná ambice, kterou člověk musí mít, být, jako ať vynikne ten hokej, protože to je logický. No. A to je ta nejhezčí na tom moderování, že vlastně člověk není ten středobod toho vesmíru, ale že jenom to vlastně jako zprostředuje. No, obsluhuje. No. A to vám rozumím, to chápu. A tak vyděláte i tyhle ty soutěžní a všechny možný. Jsme největší Česko, Česko u nás. Ne, máme rádi Česko. Máme, no dobře. No tak já, no. Máme rádi Česko, Česko máme rádi. No, a pak ještě nějaká. Tak máme, to máme zase, jak vy jste teď. Inkognito máte no a to je zítra vlastně tady v tom vašem no, čase. No, inkognito. Že vy to a to taky děláte. Taky. No, takže vy děláte to i to a já nedělám sporty vůbec. Tak ale můžete přece kdykoliv. Ale MMA neděláte teda zatím. Ne. Zatím. No to ne, to by... Já jsem tady poslouchal a mě nejvíc vyděsilo to, že kdyby v té naší, když v té naší profesi, ano. Kdyby probíhalo před tím výkonem to vážení. To vážení? No to by mě úplně jako zničilo. No tak to se dá vyřešit váhou, ale... No já to chápu, ale že by přišli a teď bychom měli opravdu den před tím natáčením jako tu váhu. A teď bychom tu váhu. A já bych řekl, že se svou váhu přinesu svou. Že to nesnáš, že to je nehygienický po někom na to šlapat a ta... No, měl bych cinklovou o tom, ale ne, tak tohle to je strašná představa, ale to má víc sportů, že jo, to mají koně taky, jockeyové a tak dále. Je to taky jeden z důvodů, proč tyhle sporty nedělám, ty vážený. Já to... A dělám jenom nevážený věc. Rozumím tomu, no, ale to taky obdivu, tam se musí ještě křičet. Já jsem myslel, že hodně křičím, ale tam se křičí ještě víc. Ondřej to dělá jako skvěle, to je ten, co to já vím, to je, ten to dělá výborně, no, já ho znám. No, ten to samozřejmě dělá skvěle, ale říká, že křičí ještě víc. Pan Záruba, ten u toho hokeje taky jako umí zabrat, že jo? Ne, to je dobře, no, ale u toho se musí řvát. Musí. No, to je jako, já to nesnáším, když je to takový celý jako sofistikovaný a uklidněný. Řev a bordel, no, na to to je. Ale, no tak to jste si ten hokej pěkně užil 30 a pak jste ještě organizoval vlastně i ten Staromák, tam jste byl taky, že jo? No ne, tam jsem jenom přišel, no a tam no, už, to... jako to jsem neorganizoval. Ale zase jste si prožil krásný časy s tím hokejem. Jo, no je tam, člověk má velmi blízko k tomu, aby si třeba začal říkat, že to je i jeho úspěch. Jakože opravdu za těch, když začne žít v té hale, tak najednou tam potkává ty hokejisty a osměluje se nejdřív, tak jako ale jim to... kine, a pak už jako člověk si s nima i plácá. No, tak... ale tak to ten sport v sebou je nese, jo. Že jo? Kdo neskáče, není Čech. No. A když bylo Nagano, tak všichni říkali, máme zlato. Já jsem jo. Říkal, no všichni ho nemáme, to ale dejme tomu. Ne, a teď bylo třeba to semifinále s tím Švédskem a já říkám, dneska to dáme, kluci. Ne, a dáme, jsem se zarazil, říkám, ne. Já nic přece nedám. Ale... No a když se zastavíte doma takhle, když takhle se připravujete třeba, tak to potřebujete být sám, ne? No já jsem na ten první týden šampionátu hokejovýho se mi podařilo přesvědčit moji ženu, že by bylo dobrý, kdyby jela s dětma na dovolenou. No to chápu, no, ale tak to jako nejde ona, jinak. Ona odcestovala na měsíc, ale jinak jako vlastně já chodím buď moderovat, anebo vlastně domů, takže já doma jsem často, teď jsem byl třeba non-stop s těma dětma asi 4,5 dne. Teďko? No. No, takže jste sitej, ne? Jsem, ale já jsem ještě přinesl, jestli můžu... Můžete, jo. Já jsem tady naposledy byl v roce 2021 a to ano. Bylo mému synovi měsíc a... Ano, to byl čerstvej. A dostal jsem vlastně takový, a dokonce myslím, že jste říkal, že to má na hraní, tak... Ano. Po těch 3 letech v podstatě... Šišmarja. Jak to dítě zresovalo, ne? No úplně. Co to je za fracka, prosím? To jako pes by to tak nezničil. No, ona to byla fakt svýho času jeho absolutně nejoblíbenější hračka, dokonce on... Je mě líto. Tak... Je tam úplně všechno, tady jsou vlastně jeho první zoubky. Jo. A... Kde je ručička, tu urval? Ne, ona tam někde je schovaná, ale on vlastně o tomhle, teda o vás říkal, že to je pan moderátor Kraus. Říkal, jo, chudinka. Mě nikdy tak neřek, takže vy jste vlastně pro ně jediný moderátor, no. Teda bohužel takhle jste dopad, no. Tak jsem si říkal, že možná kdyby pak přišel, je to strašný, no. Mě to až mě vás až líto, teda. Ne, tak na druhou stranu, podívejte, přinejmenším se dá říct, že kluk si se mnou vyhrál. No.
Zároveň to ukazuje, že je to výjimka, ale pro něj jsem byl úplným ztotožněním hravosti a dobra. Jinak by se mě bál, že jo. Takže na druhou stranu mě to vlastně těší. No a teď komu je kolik, Maxovi? Teď jsou Albertovi 3. Albert. No. Maxe, kdo má Maxe? Vy? Já ne. Já mám Rockyho. Proto já nedělám sporty. Můžu se jenom zeptat, nejsou tohleto hračky třeba od 2, 3 let? Že by se, když tohle? Ne, to je pro jakýkoliv dítě, který se chce vzdělávat. Aha. A chce poznat svět, že jo? To, a zajímají ho dráty do oka. No. Tak na to je to ideální. Tak přijdete, on nemá očičko, ale la. No tak jenom to jsem vám chtěl ukázat. No tak vlastně... to je. A tak na druhou stranu se to užilo, mě to jo. Vlastně těší, tak to je hezký. Prosím vás, vemte to zpátky domů, kluk to má rozehraný. Můžu tak jako, že to tam... Nebo opatrně, jestli... Nedejte to tam a vemte to klukovi zpátky. To já vím, nemůžete... jenom teďko naš vás tam hodím, jestli opatrně nebo... No jako, no takhle... Mladej by se s tím taky nepáral. Dobře. Myslím vás, co tomu říká vaše paní, když takhle jako jste dlouhodobě třeba v rámci sportu, to je hrozná doba, že jo? To je 14 dní nebo kolik. No, ale já tak tady byla výhoda, že jsem při tom mistrovství v hokeji jsem byl doma, ale tak ten basketbal to bylo... Já jsem jako jí to dávkoval postupně. Jako oznamoval? Že možná tady je ta varianta, že bych někam odletěl. A jak dlouho jste byl pryč na tom basketbalu? 3 neděle. To je 3 neděle, jo. No, a to jsem ještě volil dřív vlastně, jsem nebyl na tu finálovou část. Takže 3 neděle. No, ale ona to tak, jako zatím se zdá, že to toleruje, no. Nebo toleruje, tak je ráda, že mě baví, je to, může to... No tak, mě baví práce, totiž. No tak to je ta životní výhra, tak musí jít ráda, no, že jste spokojený, šťastný, no, ona taky, ne? No, takže jsme takhle spokojení. Tak ona je ta třetí žena, ne? Jo. No tak dobrý. To by bylo, aby to nevyšlo, no. Ale to tak je, no, kdo hledá, najde, no. Jasně. Hlavně, když najde. Jo. No a vy jste její první nebo druhý? První. Ale... Nebojte se, Libore, to bude dobrý. Když vám takhle jde práce, tak ta žena má vždycky větší pochopení. A vy samozřejmě budete mít zas pochopení pro ní, protože když vám jde dobře práce, člověk je takový lepší. Jo. To máte absolutně pravdu. Tak to vám držím palce. Děkuji. Libor Bouček! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Marcela Ziembová, maminka Davida Pastrňáka. Dobrý večer, je nám ctí a potěšením. A můžu se hned zeptat, proč vy jste Ziembová a David je Pastrňák? Úplně jednoduchá otázka. Jo? No, úplně jednoduchá odpověď. Nevdala jsem se. Stačí to takhle? Stačí, no. Ale je tam co probádávat ještě. Ne, tak to nás moc těší, že jste přišli. No ne, já si totiž říkám, dneska, kdybyste chodila a říkala Pastrňáková, tak to by se vám lidi klaněli na ulici. Než to, když říkáte Ziembová, tak možná tak ne, protože netušej, kdo tak. Jste. Jsem úplně osvobozená. Ale vám to vyhovuje. Přesně. Jo. Ale já jsem se díval do takových rešerší u vás. Vy jste vlastně měla oba partnery hokejisty, že jo? Čili vy jste byla od malou hokeje jako ze svého zájmu? Ano. Bavil vás? Ano. V Třinci nebo kde? Prosím? V Třinci? Ne, v Havířově. Havířově? Mm-hmm. A tam jste si chodila jako holka na hokej koukat? No, tak asi už trošku dospělosti, no. Trošku dospělosti. No a tak první partner byl hokejista, druhý partner byl hokejista. První si není hokejista, ale druhý si nehokejista. První to zkoušel, nějak to nedopadlo, tak jsme mu dali kopačák, tam už to bylo lepší. Jo. Ano, a druhý to zkoušel a dopadlo to celkem asi dobře, bych řekla. To bych řekl taky, že to celkem vyšlo. Na podruhé. Na podruhý. No ale tak já jsem koukal, vy jste jak si prošla poměrně, on je to takový pohádkový příběh, ten váš teďko se šťastným, bych řekl, průběhem,
protože jste to měla docela těžký, jsem koukal, že jste měla dva kluky, byla jste samoživitelka, že jo? My tady máme nějaký fotky malýho Davídka. A jaký chlapci byli, jako tady je Davídek, jo? Jo, já bych řekla, že to je Freja, ale je to Davídek, no. Jo, ale byli k sobě hodný, nebo se prali, nebo jak to bylo? Prali se strašně. Taky, jo, no to musí být. Jo, a tady už takhle malej. Tady je trošku větší, no. Trošku se vám to mázlo, ale dobrý. No ne, kolik je mu tady? Já bych řekla tak 8. 8? Na hokej začal chodit jo, kolika? Tak to je drobek úplně. A ten Mrník tam, ježiši. No a to mám tak to ale nevím, pořád. Jestli hrál fotbal, basket nebo hokej, to v tom ne, ale od kolika on začal chodit na hokej? 3,5 mu bylo, mám. Od 3,5? No. Já sotva došel na záchod. Tak. A vy jste ho vodili na hokej ráno brzo? Ano. Já jsem byl jednou jako dítě takhle brzo ráno na hokej, ale to bylo něco strašného, už to jak to bylo brzo. No já ho strašila tím, že naproti stál soused a jel na šachtu. Jo. Jsem ho strašila tím, tak koukej. Tohle je ještě horší. Tohle je ještě horší než ten trénink. No. Než ten trénink. No, ale oni si strašně brzo vyhlídli vlastně zahraniční trenéři, že jo? No, tak úplně brzo ne. Ne. Tohle není zahraniční trenér. Ne, nemyslím tenhle, ale že si ho vyhlídli asi ve 13, ve 14. 13, 14. No, to je brzo, ne? 13, no. No. A jako to vám řekli, že si myslíš, že je talentovaný? No, tak nějak to bylo, no. A že ho případně někam angažují, tady máte pít? Že mi ho odtáhnou někde, jo. Přesně tak, jako. A vůbec se mi to nelíbilo, ale... No tak, ale zase na druhou stranu, proto tam chodil, ne? Lepší než šachta, že? No a první štace, kam šel, šel do Švédska, že jo? Ano, to byla první. Nebo první byla Třinec. Třinec. Třinec, jo. Taková zkušená, odjel do Třince. No a to bylo kolik, 15, 16? Šel tam do 9. třídy. Do 9. 15, třídy. 15, no. No a to hrál teda zkušebně v Třinci? Jenom tak na zkušebno, jestli bude hodný a když bude sám bez maminky, jestli to zvládne, takže... No jo, ono ještě šlo o to... Takový test jo. Jsme hodili, no. A zvládlo to ho poslali do Švédska, to už je trošku dál. Třinec jsem měla za 30, 40 minut autobusem a Švédsko je dál. 15 šel do Švédska v 16. 16. A to, když tam šel, tak už tam šel rovnou jako na sezónu, jako junior? No, zaslíbili mi, že půjde do rodiny, ale tak se nestalo, no, takže... Jako, že by bydlel v rodině, jo? No, celý můj život je taková pohádka, no, takže... zaslíbili, že půjde do rodiny, to se nestalo a nastěhoval se tam s nějakým 18-letým Emilem, aha. Švédem. No, takhle začali válčit a doválčil to až do Bostonu, bych řekla. No, a co jste tomu říkala, když jste viděla tu kariéru, jak to jde, tak jak jste na to koukala? Plakala jsem. Plakala jste? No, jasně. Jste se hodně naplakala, ale. No, to strašně hodně, no. Jo. Možná mají nové jezero ve Švédsku díky tomu. No, ale a tak to první takový, co si pamatujete, že byl jako velký takový pro vás zážitek, a protože to byl velký úspěch, byl co? No, možná medaile před Slavě, Hlinka Cup, to bylo rok před draftem, nebo aha. Ten stejný rok, nevím. 4 roky to tak běží, těch medailí. No tak roky ne, mě spíš jde o to, co si tak pamatujete, že jste to vnímala jako takový převratný moment a řekla jste si, on možná bude opravdu moc dobrý. No, tam to začalo, asi bych řekla. No, před Slavě, jo. Před Slavě, no. Divné, že? A co tam dostal? Získali stříbrnou medaili. Stříbrnou medaili. Nejenom on, všichni. Všichni. No a pak bylo to další co? Draft. Draft. Mm-hmm. Tam jsem šla do kolen. A vy jste to sledovala? Já byla přímo. Vy jste tam byla? Ano, já jsem tam byla přímo, živě. Živě? Mm-hmm. No to musí být vzrušující, ne? No já jsem byla vzrušená úplně strašně hodně. No ne, tak je tam i syna, no to musí být to a teďko oni, že jo, ty jména, teď, já to vždycky viděl jenom z toho takový krátký záběry, já to tam vlastně neznám, jak to. Rád. Jo. Mm-hmm. A oni říkají z těch mužstev, kolik dají, nebo jak to je, že jo? No, vybere, okay? Jednoho si vyberou jenom. Jednoho. Mm-hmm. No a teďko řekli David Pastrňák a co bylo? Ježi, no teď sedím, jo, takže teďka, kdybyste řekl David Pastrňák, tak možná taky nevstanu. Stuhly mi nohy. Jo. David mě tam tahá, že jo? Jo. Jo, obejme mě a zmizí. A zmizí. A zmizí. Moje angličtina na bodu mrazu. Hledejte Davida v Filadelfii na no. Smáku. A on zmizel? Měla jsem jenom úsměv, smajlík. Taky usmívala. To bylo no. Všechno, co jsem uměla.
Takže jsem se ho pak nějak dohledala, ten si tam spokojeně seděl s tím dresem. A byl šťastný. A byl šťastný, no, nějaká máma ho nezajímá. No tak já vím, ale po třech hodinách, ale dobrý jako. Kdo by nebyl šťastný, no a tak máma to pochopí, ne? No tak já chápu pořád všechno. Jo. Tak jsem taková chápající máma. Chápající máma. No ale tak podívejte se, takhle úspěšného syna moc mám nemá. Ne? Jsou nějaké databáze nebo tak? No, jsou. Jsou, se vážně? Pojete na hokejové tabulky. No ne v tom oboru, jako, tak je to jedna ze superhvězd, čo? Děkuji. V tom oboru. A vy jste na to koukala taky, vy jste byla na stadionu, já jsem vás tam viděl právě. Že jste se nepřihlásil. Já vás viděl v televizi. Já se na vás zásadně dívám v televizi. Teda, já na vás koukám v televizi, ale kecáte. Jo, ale já vás viděl v televizi. Ale to by mě možná úplně trefil infarkt, kdybych tam byl takhle. To nemáte z toho, já bych z toho byl úplně na mrtvici. Jako ještě cítit, že máte břemeno toho favorita, toho očekávaného, že tam něco dá, gól aspoň. A konečně. Říká, no ne konečně, prostě tak to měl Jágr taky, že jo. A teďko cítíte, jak ten stadion na každý ten puk, který má on, a oni mu tleskají, on hraje dobře, no ale. No všichni jsme to tam tlačili, si myslím, no. Jako ten gol do té brány. No co to s váma udělalo, když ho tam fláknul? No, zase jsem se rozbrečela, klasika, jo. Já jsem taková plačka místní. A to se vám nedivím, já tak jsem malinko slzel taky doma. Jenom malinko, no, tak no. Já jsem to vzala za vás, tu roli, jo. Jsem plakala hodně, takže... No, tak to není divu, ne, to byl zázrak. Takový. No, tak takový pocit úlevy, že? A vy teď žijete v Praze? Ano. Jo, jak se vám to líbí? Líbí se mi tady, jo, jsem tady ráda. Jo. No ne, tak když jste z toho severu, tak oni někdy tady pak nejsou spokojení. Jo? No některý. Mezi ně nepatřím. Ale některý se pak dokonce vrátí, že jsou tam tak zvyklí. Tak cesta zpátky je vždycky, že jo. No, že to tam je jiný takový a tak. Ale tak Ivanka je taky ze severu a taky žije ráda v Praze. No vidíte. Teda ona je z Prahy a pak byla na sebe. Na kafe? Někdy. Ona? No. Jo, to ona s váma půjde ráda. Dobře, děkuji. A můžete si probrat Frýdek Mistek. Okay. Možná Frýdek a příště zase Místek. No, Frýdek Mistek. No. A ona výborně umí ten moravský, tenhle to skrát. Já taky přepínám. Jo? Uh-huh. A řekněte něco teda vaši. No tak, co tak krátce já můžu povídat, jako. Tohle jste mysleli, no, tohle, jsme no. Takhle nikdy nemluvili. Jak říkají u nás, není čas. Pičo. Marcela Zjembová. Já mám tady pro vás dárek. S tím jsem vám zapomněla dát. No, děkuju. A z druhé strany se musíte podívat. Jsem si chtěla s váma dát. To je k tomu, aha. Tak děkuju moc krát. Co v tom je? Voda. Jo. Živá. Živá, jo. Tak dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Zapomněl. Michal Zapomněl, pokud byste to nevěděli, je hvězda, kadeřník. Co ještě bych měl říct? Výtvarník. Někdo říká umělec. Já bych řekl, že jsem člověk hlavně. No ale počkejte, ten obor je ten hlavní obor. Hlavní obor jsou vlasy. Vlasy. Všemi směry. Bojovník je za vlasy krásnější. Je to i vidět i na těch vašich vlasech. Zatím ještě jsou, je to dobrý. No ale jak je máte vyšponovaný. Jo, a nevěřil byste, trvá to 5 minut. Pardon, něco s mikrákem asi. U vás. A se mnou problémy, ne, no, to nemůže. No, sem chodíte v kimonu, hele, to nejde. Já chodím věčně v kimonu. Jo, no. Ne, ale jak to máte vyšponovaný, jako to si děláte sám? Dělám si to sám. Jako normálně doma, než jdete, úplně, tak... Nepotřebuju k tomu už ani zrcadlo, i cítíte vlastně, tak to je to postižení. Takhle, já naštěstí si to nemusím dělat, ale je to jako jak to máte stažený úplně... A i ty fousy, to je opravdu, na vás je vidět, že to opravdu ovládáte teda. Hlavně to prožívám hodně. Já jsem to měl už jako dítě v mateřské škole. Já jsem vždycky byl fascinovaný krásou vlasama. Vlasama. Mm-hmm. To jsme se měli potkat jako mladí. To ale... bych vás natchnul. Já si myslím, že třeba dneska natchnu ještě já vás. Jo. Mm-hmm.
No to nevím jak, ale uvidíme. No ale počkejte, měli bychom říct tak, vy pracujete tady, ale i v zahraničí, že jo? Sídlíte tady i v Barceloně, že jo? Barceloně, ano. Barcelona je krásný město. Je to krásný město a jsou Španělé hlavně neskutečně báječní lidi. Jo. Jsou srdeční. Ano, a výborně vařej. Výborně vařej. Mají lalus, mají světlo. To je to, co nám tady občas chybí. A hlavně jsou to lidi, kteří jsou srdeční a moc příjemný. Takže a navíc ženy tam o sebe mnohem víc dbají než tady. Nás. Ano. Mm-hmm. Opravdu? Italky, já myslel, že my už jsme na špičce tady. Já bych řekl, že na tu špičku se postupně, já se snažím zuby nechty pomáhat. Ženy tam na sebe, ale jako když se podíváte, tak dneska už ty ženy se sebou s tou péčí trávějí opravdu několik hodin denně. No. A to vede k tomu, že ty ženy už nebudou mít čas na nic jiného než na sebe. A já si nemyslím, já právě se snažím všechno dělat tak a doporučovat, aby to ty ženy zvládaly rychle. A efektivně. Jo. Aby vlastně neměly to trauma z toho, že to trvá, nebo že na to potřebují. Ale z toho mám trauma já, oni ne. Já se snažím právě, aby ty lidi měli snažší práci, snažím se je k tomu motivovat. Díky sociálním sítím se snažím ty lidi učit. Dobře, a teďko, Michale, musíte říct sám dobrovolně některý ty slavný, co jste jim už dělal vlasy. Řekněte pár jmen takových těch odzbrojováků. Odzbrojováky asi nemám. Pro mě vždycky zůstávají víc ty lidi, kteří jsou zatím. No, řekněte ale ty jména, to řekněte. Mně těžký vždycky říkat. A se můžete napít a pak to řekněte. Kým začít, že jo, abych někomu neublížil. A tam oni tady nejsou, tak to je. Absolutně báječná osudová žena v mém životě byla Naďa Urbánková, která tady už mezi náma není. Ano. A byla to taková moje mamuša. Zažili jsme spolu neskutečné věci. Naposledy vlastně, když jsem ji stříhal, tak to bylo na toalete v klášteře. A máte takovýhle zážitky? Mám zážitky neskutečný. Já jednou vydám knihu a všechno to tam se píšu. No tak dobře, tak Naďa Urbánková, to byl takový důležitý člověk pro vás v těch vašich začátcích. Určitě. No z těch slavných takových těch zahraničních? Zase, nevím, jestli asi je, nedá se specifikovat. Já bych řekl naší, já bych řekl moji hvězdu, kterou si vážím jako člověka, dobře, je pro mě báječná, je to Jitka Čvančarová. Jitka Čvančarová. Tu miluju, úplně. A prosím vás, teďko jsem koukal, teďko jsem čet, že vlastně všechny celebrity venku a ty, co mají peníze a tak dále, si nechávají nastřelovat vlasy, protože prej oni už jim dneska garantují, že jim tam ty vlasy zůstanou. Mm-hmm. A zůstanou jim tam? Zůstanou a dokonce se na to dává doživotní záruka. No to se právě čet. No. V Česku už si můžete nechat udělat taky vlasy. No. Já právě se chystám konzultovat vlastně tyhle věci, protože možná to, jak mám estetické vnímání a cítění, tak bych chtěl vlastně být u konzultací, když se budou dělat vlastně ty, říká se tomu nastřelování vlasů, ale je to vlastně to doplňování štěpů do té přední části. A jak to trvá třeba, když si řeknete, nastřílej mě celou hlavu? Já si myslím, že ta práce může být od několika hodin do opravdu skoro celého dne, že mám i klienty, kteří byli 11 hodin, strávili celý den na tom sále. A pozor, když nastřílíte vlasy, to mi dáte krátký nějaký, nebo? Ano, udělají se vlastně úplně krátký. No to potom, je být taky potom, jako třeba rovnou vlnu. Jako. To nejde, to bohužel nejde. To leda potom umí. Přejiš na domů vlasy na ramena. No. Ale. Ale přesně pro lidi. Vlastním se z Woodstocku, ahoj. A pro lidi právě, jako jste vy, jsou možnosti jiný. Jo, jsou jako dobíjení a takový. Tupé a ručný. Jo. To mají rádi tupé. Italové měli vždycky rádi. Ale to vám pak spadne do žrádla někdy. No. Ale tak řeknete, to je ale vývar, to nevadí. Ale to je právě to, že ono už se to dá dělat opravdu trošku líp a já. No dřív to tupé byla čepička, že? No, ale on stále je, ale samozřejmě, když se udělá přímo na míru, což ano, tak to vypadá docela dobře. Jakože někam jdete, oblíknete se, pak si dáte vlasy a jdete? Ano, ale už se speciálně právě lepí, jsou tam takový lepítka a vlastně já tady o tom mluvím, ale vždycky to tak jako je, protože já jdu k někomu většinou bez vlasů a první, co se mě ptá, a co byste udělal se mnou, anebo něco vymýšlí. A já jsem se přinesl. Takhle. To je zajímavý, takhle jak se to vytáhl. To vypadá, že to je po mrtvým. Ano.
Hned jsem si říkal, chudák. Co se mu stalo, Broučkovi? Tohle tupé má historii. Takže, ono je... To trvalo, než se uchlastal. Ne. Tohle tupé je speciálně udělaný pro vás. Opravdu? Dělalo ho. A jak se odhad, jak to? A kam ho dáme? No, někam ho nahoru. Nahoru? A jestli mi dovolíte, tak já ho... Hlava je vaše? Dobře. Nebo chcete, abych se postavil, nebo co potřebujeme? Aby mě nespadlo, že jo? Pořádku, to zvládnem, určitě. Tady taková lepítko, poslední atre, je takový lepící právě proužek. Jo, že tam je proužek, taková jestli, samolepka. Jestli se teda samozřejmě... Jo. Já samozřejmě... Úplně jak za mladá. Já myslím, že se můžete podívat na sebe. Tak já vypadám jak pocvinče. Ale má to jednu výhodu, že vypadám ještě primitivnější než normálně. Takovej demének. Ale víte co, kdyby opravdu se to dobře dodělalo a měli jsme tu možnost to připravit. A... Ruch, ruch! Tak a propojilo by se to samozřejmě barevně. To by se to propojilo, jak jsem prděl úplně. Tak to bude skvělý, určitě. Mohl byste ještě to zrcadlo? Ty jsi dopad, ty vole. No a teď si začínám radovat, že jako to takhle nevypadá vlastně. Protože to je takový to, že to je někdo jiný úplně z toho člověk má pocit. Určitě je to velký nezvyk, hlavně samozřejmě pokud to dlouho ale nemusíte. Hrozně by mě bavilo, tak s tím třeba přijít do obchodu tam u nás. Se z mousku, chleba a teď. A už jí vidím, Jaru, no poce. Já bych to samozřejmě udělal hezky. Ne, tak tohle je taky hezký nápad. A to se vám bude hodit třeba na nějaký natáčení, ještě uvidíte. Vytáhnete stažky ve finále a máte tam ještě právě lepidlo a odstraňovat. Kdyby to dáte takhle, to dám, ale laskavej teda. A když to bude tak já si udělám kariéru, no. No, tak přijďte a já vám to upravím určitě. To jste ještě hodné, já zítra si udělám rovnou nějaký videa se sebou. Hmm. Jako nová nabídka po létě potom. A tohle je co? To je odstraňováč na ty pásky a tam jsou pásky, které právě jsou oboustranné, aby to drželo, aby se to nemuselo lepit lepidlem klasickým, tak tam je taková páska. No, tak uvidíme, já si tohle dám plavky a uvidíme, co to hodí. A víte, čí jsou to vlasy? Co vás, začneme jinak. Žijedrdyčná. Ano. To se mi ulevilo. Abyste mi pak neřekl, to je po Oldřichovi novým, hele. Skoro takhle, přesně, je to po celebritě. A je to po celebritě? Vlasy právě vaše vám darovala Jitka Čvančarová, si nechala ustříhnout. Tohle mám od Jitka Čvančarová. Ježiš, tak kde? Čili já jsem Jan Čvančara král? Ano. Tak to, že Jitce moc děkuju. Určitě vyřídím. No. No, tak to začíná nový život. Myslím, že horší než ten, co jsem měl doteďka, no ale... Já se ještě jednou můžete mi dát to zrcadlo. Já tomu pořád nemůžu uvěřit, ale... Karlo, si nechcete si zkusit taky? Ale vy to vlastně máte v originále. Já to mám v originále. Máme teď podobný účes takový. Fajn útočný jako. Ale je to divný, ne? Že jsem najednou někdo jiný. Já si myslím, že všechno je o zvyku a když se prostě na něco zvyknete, tak to vypadá, ale musíte to umět prodat. Protože to je to tak nevím, vlastně jestli ovšem, bych tohle uměl bouchnout. Ale vlastně to je věc, kterou se právě snažím vysvětlovat těm svým klientům, a že pokud se budete cítit dobře v něčem, tak to prodáte úplně skvěle a neřešte, co si o vás myslí druhý, protože to insecure, takový to... Mám takovou představu, že se nažeru, já ho odvezmu si tajmhle Karlosovi, trenkuji a řeknu, čau, parto!
Můžete to zkusit, každopádně. A od toho dne mě nikdo z nich už nevezme telefon. Ale čím díl vás... Čau, kam jdeme? Úplnej kreten, ale mladej. Ale já čím díl vás pozoruju, a kdybychom k tomu opravdu dotonovali ty strany, já si myslím, že byste opravdu jako... Možná jít nějak ještě copánek. Ne, vůbec, to ne, jenom to k tomu prostě. Ale ono to drží teda, to je pravda. A to drží možná líp než ty původní. A vezmu ručník a lítá to. Jak ve ventilátor. To je no a tak to je ohromný, že vy mi to dáte, protože od teďka můžu žít plný život. No, ale věřil byste, že někomu to opravdu může změnit život? Že stane se, že ne, opravdu... To, o tom nepochybuju, no. Ale vím, že Ivanka se počůrá, to vím určitě. No to i vstává ty vlasy. Oni vstává. No. Jo, ale to já neovlivňuju. To je možný, že každou celou. Ale ladí vám to kočí. Vidíte, ladí vám to kočí. A už jako ladí mě to kočí. Úplně. Jo. Děkuji. Vy vidíte s těma ženama, to je. Snažil jsem se opravdu. Ne, to on si s tím dal. Tady Michal Péče, aby mě to ladilo k očím, ne? Tak. I kuší. Tónovali jsme to, barvili. Barvili, tónovali. Ještě vás bych sem potřeboval dobarvit a dotónovat. Mně? No, ten základ vlastně, co tam je. Ale to je přesně o tom, dá se to udělat, protože ta barva vypadá přirozeně. Ale to je přesně to, co jste se ptal, to barvení, protože existuje takzvaná coveráž, což je jenom povrchový barvení, není to žádná klasická barva, která právě teče, na co si stěžují lidi, ale je to o tom, že se udělá právě něco, co je přirozený, co to propojí a potom to nepozná přísahám. Čili já bych mohl mít tenhle šábezdekl a k tomu ještě coveráž. Ano, coveráž. A byl byste úplně dokonalý. A teď, když přijdu večer domů a Ivanka se půjde odlíčit, já řeknu, já taky. Tak si sednu. A odtrhnu to? Vlastně opatrně, jo. S odstraňovačem, ano. A... Jo, to bolí. No. Ono to říkám, kurva to bolí. To chvíle, jo. Ne, tak takhle vlastně, a tohle to je to, co si tam musím dát vždycky nový. Ta lepicí páska, kterou si právě uděláte novou a no. Pod tím se to většinou ještě doholuje, aby to opravdu drželo, protože se to nedělá. To už vidím, jak večer se kam chystáme, kam i vůše mám tam novou pásku. Je to právě, ona už bude vědět a budete jí mít připraveno. Miláčku, máš to tam připravený na poličce. A tak, kdyby mě to spadlo někde při divokým tanci nebo něco například. Tak si to normálně... Rychle přilípnete, jo. A teďko mě poraďte ještě, podle čeho to mám nasazovat, abych si to neprdl do obličeje. No, jako... musíte většinou podle té zadní linie, kde končí ty vlasy, tak jo. Vlastně na ten dát tu takhle. Konec. Je to vlastně střed hlavy. Je to vlastně střed hlavy. Takový čepeček. Čepeček. Toper. Na top. Teďko, kdyby se něco stalo, někdo mě do toho spadnul vajgl, nebo co? Nic, jsou to pravý vlasy, jsou to lidský vlasy. Tak aby mě nechytla palice. Vlasy, nechytla. Vlas, ne. To jsou pravý vlasy, to jsou pravý čvančarový. Přesně tak. To je bláho. To má nějakou záruku. To má i hodnotu. I hodnotu. No, to, že... Je, jako bych jí viděl. Michal zapomněl! Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou buď tady v divadle Bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.